představuji vám Zbyňka Hořelicu, ředitele Státního fondu dopravní infrastruktury. Dobrý den. Dobrý den. Kdybychom si napřed na začátek měli shrnout, co vlastně váš úřad může nebo má společného s metodou BIM? Státní fond dopravní infrastruktury zejména financuje výstavbu dopravní infrastruktury v České republice, a to zejména u státních investorů, tím myslím, co se týče silnic a dálnic, ředitelství silnic a dálnic České republiky, u železnice je to správa železniční dopravní cesty. To, že naším účelem je, není jenom teda financovat tuto dopravní infrastrukturu, ale i dbát na efektivnost výdajů. A právě v BIMu spatřujeme jakýsi nový trend, nový směr a nový nástroj k tomu, abychom mohli zefektivnit ty výdaje. Zefektivnit výdaje znamená to, že si o toho lidé můžou nějakým způsobem slibovat i větší transparentnost. Je to další prvek transparentnosti, ale hlavně ten přínos by měl být v tom, že se zefektivní procesy, dojde k úspoře nákladů a díky tomu my budeme moci financovat další projekty na dopravní infrastruktuře, které přispějí k jejímu zlepšení v České republice. To znamená, že vy teď čekáte na nějaké rozhodnutí vlády, po případě některých ministerstev, aby vy jste mohli tu metodu implementovat, nebo co se vlastně ve skutečnosti teď pro vás mění nebo děje? Státní fond ze své vlastně iniciativy podporovaný ministerstvem dopravy zřídil pracovní skupinu, tak aby BIM se začal používat v dopravní infrastruktuře. Zrovna v tomto měsíci proběhne její první zasedání, kde bychom rádi definovali jednotlivé cíle a naším výsledkem by mělo být realizace pilotních projektů, které bychom rádi spustili již v příštím roce. Koho jste tam přizvali? Je tam třeba i odborná rada pro BIM? Ano, účastníkem je odborná rada pro BIM, potom zástupci ministerstva dopravy, ministerstva průmyslu a obchodu, kteří by měli být nositelem strategie BIMu v České republice a vytváření standardizace. Dále jsou to státní investoři, jak už jsme říkali, ředitelství silnic a dálnic a správa železniční dopravní cesty. Potom jsou to zájmové organizace typu ARI plus VAS podnikatelů ve stavebnictví a další. Kdybychom se měli bavit o konkrétních stavbách, nebo spíš typově konkrétních stavbách, kde byste to mohli používat? Naším cílem je vytipovat takové stavby, které bude možné v rámci pilotních projektů, respektive u nich ověřit ten princip v nejbližší době. To znamená, budou to objemové menší stavby. Rádi bychom spustili ty pilotní projekty v průběhu příštího roku, tak abychom mohli při té národní strategii promítnout ty zkušenosti právě z těch pilotních projektů v té standardizaci, která se bude připravovat. Typově silnice, železnice, kde to vidíte? Dnes to vidíme tak, že by to byl jeden až dva projekty na silniční infrastruktuře a obdobně i na železniční infrastruktuře. Cílem je, aby to pak bylo používáno na všech stavbách? Ano, ten výsledný cíl by měl být, aby to bylo možno používat na všech stavbách, ale myslím si, že to je ještě hodně daleko. Rádi bychom po vzoru okolních států, například i Německa, šli cestou těch pilotních projektů a na tom si ověřovali jednotlivé postupy. Teď bychom rádi, jak už jsem říkal, realizovali ty menší projekty, potom bychom to chtěli aplikovat na nějaký složitější projekty, například tam, kde je spoustu sítí, například ve městech, kde jsou třeba možnost výstavby tunelů, tak aby se tam ten vliv, dejme tomu toho 3D projektování, co nejvíce projevil a ověřil. Státní fond dopravní infrastruktury je na to připraven technologicky? Software, hardware, nevím, co vše je na to třeba? Tady jenom upřesním, Státní fond dopravní infrastruktury je ten subjekt, který platí, de facto poskytuje ze svého rozpočtu prostředky na tu realizaci. Ti, kteří to budou realizovat, to jsou ti investoři státní, to znamená ředitelství silnic a dálnic a správa železniční dopravní cesty. Samozřejmě ta pracovní skupina musí vydefinovat, co vše je k tomu potřeba, tak aby ti naši příjemci, respektive ti státní investoři, byli vybaveni a státní fond tomu poskytne finanční zdroje, aby mohli ten software patřičně si zakoupit, pořídit a aby mohli efektivně fungovat. To znamená, že ten tlak vlastně se musí vyvinout na všechny ty subjekty, které do toho vstupují. Přesně tak. Má to být společná práce, aby ten přínos byl, proto ta pracovní skupina je tak široká, abychom na začátku správně nastavili celý ten proces a vedlo to pokud možno co nejrychleji k kýženému výsledku. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji, hezký den.